Jsem, jo. Jo. Vše vidíte? Jo. Otřepal jsem ze sebe hlínu a vylezel na povrch zemských, abych se s vámi opět po dva dny mohl společně radovat. Vidím, že vrchnost teď vítá, a proto mi dovolte, abych sestoupil z mého kočáku. Nedávej tam tu brčičku. Jsem potěšen, že jste ještě mezi námi. Já to myslím dobře. Marie Anna se nám totiž brzy již provdá do Itálie. Děkuji a opět, jako každoročně, tě vítá krásnými žlutými kasanou.